Nazdar, Pájo, co potřebuješ? Čus, chceme jít s klukama někam do baru, nepřidáš se? Ty vado, já nemůžu, makám tady na jednom vinohradě. Cože? Jako někde ve Francii? Ne. Tak někde na Moravě? Ne, v Lhenicích. Kde? No ve Lhenicích, je to 30 minut od Českých Budějovic a musíš sem přijet, já ti to tady všechno ukážu. Aha, a jak jsi k tomu prosím tě přišel? No, majitel to prodává a potřeboval s tím pomoct, tak jsem se rozhodl, že mu s tím pomůžu. A co je to za vinohrad? No, představ si vinohrad jako z pohádky, rozložený na slunném svahu, kde od rána až do večera hřeje slunce a jeho paprsky se líně opírají do řádků vinné révy. Odsud vidíš široko daleko, krajinu jak na dlani, kopce, lesy a vesnice v dálce. Pozemek má přes 8000 metrů čtverečních a jeho srdcem je vinice. Na třetině půdy roste až 750 pečlivě opečovávaných hlav, každá jak malý klenot. Zbytek tvoří ovocné stromy a voňavé pastviny, kde se v klidu pasou ovečky. A tady se fantazii meze nekladou. Můžeš si tu postavit sklepík, útulnou jurtu nebo dřevěný srub do 55 metrů čtverečních. Všechno tohle dělá z místa nejen raj na zemi, ale i kouzelnou příležitost pro agroturistiku. A pokud tě víno chytne za srdce, můžeš si vinici rozšířit klidně o dalších 3000 hlav. Kdo ví, třeba právě tady začíná tvůj vlastní příběh. Wow, to zní fakt pohádkově. A kde pan majitel všechno to víno skladuje? Jsem rád, že se ptáš. Majitel si svoje víno schovává na svém rodinném objektu, který teď prodává i s vinohradem. Ta kouzelná část je krásně opravená stodola, kde se dějí vinařské zázraky. Tam to všechno začíná. Víno se zpracovává v kuchyni, kde se dějí veškeré čáry máry. Nechybí tedy ani sklípek, chladivý, voňavý a tajemný, kde si víno uchovává svou chuť i kouzlo. Zkrátka celá pohádka o víně na jednom místě. OK, takže pro vinaře ideál, akorát nějak nevím, co si představit pod pojmem rodinný objekt. No, rodinný objekt se tomu hlavně říká protože je to takový malý vesmír možností. Stodola tu není jen stodola, přes den se v ní rodí víno, no a když přijde večer, klidně se promění třeba v taneční sál nebo místo, kde se zpívá až do noci. Na spaní tu není žádný nudný barák, ale jurta s dřevostavbičkou, která má vlastní terásku s výhledem na údolí. A v tom údolí je naprojektovaný rybník. No a vedle jurty, tam je rovnou výřivka se saunou, kde si člověk může dopřát trochu relaxu po práci. Ve foliovníku a skleníku si to štráduje zelenina. Stromy jsou tu taky jak z pohádky. Zkrátka tohle místo není jen na hezké bydlení. Dá se tu vybudovat farma, pokračovat ve vinařské tradici nebo rozjet agroturistika pro hosty z celého světa. Zkrátka je to investice, která má 1000 tváří. A je jen na novém majiteli, kterou z nich si vybere. Super, to zní jako pohádka, musím se na to podívat, tak kde to najdu? No, najdeš to na stránkách www.realdomus.cz nebo můžeš naskenovat ten QR kód. Počkej, jaký QR kód? To je jedno. Počkej, volá mi majitel, musím končit. Ano, Davide? No nazdar, už máš hotový ty sítě, aby nám ty hrozny neopíchaly včely. Jo, už skoro jo, jenom mi zavolal kamarád, tak jsem chtěl pokecat. Hele mladej, tak od toho tě neplatím, mazej to dodělat, nebo tě popíchají moje včely. Jasná šéfi, už to mám, už to dodělávám. No a pokud se vám vinohrad s objektem líbí a chtěli byste vědět více informací, ozvěte se mi a domluvíme si prohlídku. Rád vás touhle pohádkou provedu.